Když jsme s bratrem připravovali naši novou kavárnu, tak jsme hledali kvalitní pečivo, které bychom vlastně nabídli našim hostům, když přijdou například na snídani. A vlastně nás napadlo to pečivo si péct sami. Chceme dělat věci poctivě a naplňuje nás, když se to lidem tady v regionu líbí a ocení to. Regionální potravina. To nejlepší ze sousedství.